Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal u prvního gameplaye z Ray Kings and Men. Je to hra, na kterou jsem se velice těšil, jelikož se zabývá mým oblíbeným historickým obdobím, a to je obecně středověk v širším slova smyslu a širším záběru. Jedná se o hru, kde budete moct si stavit svoji vesnici, svůj hrad, zakládat aliance, bojovat v pozemních bitvách, jezdit na koních, bojovat na koních, obléhat a dobývat hrady, případně je bránit, samozřejmě z druhé strany. Je to hra, která vyjde koncem srpna, konkrétně 25. srpna. Bude to samozřejmě hra rozpracovaná, do které nebudou implementovány zatím všechny jak kdyby prvky, o kterých jsem mluvil. V podstatě bude to takový trošku v uvozovkách chillvery. Jo, v podstatě jsou tam funkční tři, respektive čtyři módy. Ten čtvrtý je tréninkový mód, kde si můžete vyzkoušet a různě nakombinovat jak kdyby brnění, zbraně a podobně, vyzkoušet si boj proti butům v obtížnostích easy až hard. Co se dalších těch hlavních módů, které v současné době tato hra nabízí, tak jsou mody Duel, Conquest a Epic Battle. A mrkneme se celkově teďka na gameplay. Nejde tak ani o hru, jak o to vám představit ten vlastní gameplay. Co jsem měl možnost vlastně zkoušet, tak je to poměrně inteligentní, je to slušně řešený a myslím si, že se vám to bude líbit. Tak dámy a pánové, vítejte zpátky. Vývojáři nám pravděpodobně vypli servery, takže bohužel se do online modu nepodíváme, tak na to se podíváme třeba zítra. No samozřejmě, ono to je asi v ruku v ruce s probíhající výstavou. Tak se aspoň podíváme, co nabízí offlineový mod trénink. Přidáme si trošku víc butů, ať je to větší volumajzna. Vlastně tady jde o nic, že jo? Kouzmeny. Tak. Samozřejmě, co se týče tréninku, tak tady si můžete otevřít všechny zbraně. Jo, takže v podstatě zkusíme třeba teďka asi luk. Ten jsem zkoušel vlastně v online a bylo to fakt pecka, jo. Tak, headshot. Samozřejmě je to o tom, prostě, když se vám někdo dostane dozad, přece živí hráči jsou lepší než nějací buti, kteří vám běhají takhle do rány. Jo, je to. Myslím si, že ta hra má velký potenciál, zatím říkáme taky Chillvary 2, Holmajzna, kdy se vlastně rubete s kamarádama, s nekamarádama. No, Budfather. No. Co pak? Nechápu, asi dlouho neudrží. Zajímavé. Čekáme. Co pak bude? Branca. Tak samozřejmě buti mají jednu krásnou vlastnost, že jsou úplně tupí, že jo. Ale teďka si mi kámoš dává, no. No, každopádně zkusíme něco jiného. Zkusíme nějakou jinou zbraň. Ať si taky vyzkoušíme. Vyzkoušíme i ty možnosti, co tady zatím jsou. Co se týče nějak ty grafiky, ona jako úplně uchvatná není, ale na rozumném kompu běží fakt dobře, jo, jako to si nemůžu stěžovat. Nevím, co teďka ta zbraň jako dělala. Tak s tohle zbraní mi to ta, ale ani trošku nejde. Tyž mi jde. Tak, dobrá. Pokusili jsme to. Tak. No, kde jsem to skončil? Jo, grafika není jak uchvatná, ale tak hrát se to dá, ty FPS jsou v pohodě, myslím, že jsou v pohodě, hratelný to je.
Co děláte, kočí? No, tak umělá inteligence, jak... Pojď na mě z boku. Dobře. Aspoň si vyzkoušíme možnosti. Možnosti zbraní. Dobrý den, konečně už se spolu bojeme. Dobro, ty jsi vydol. No vás prdím. Běžíme trošku aspoň tam, kde s náma chcou trošku bojovat. A, ty zákržňáku. Ti mají takový srandový názvy. Dobré. Greta Garbot. Clint Eastwood. Ty! Bastarde. Chtěl jsem říct, využiju to, že se spolu tady řežou kucí. A jeden už mi začal řezat taky zezadu. Nevím, jestli to dokážete přes YouTube posloužit, tu grafiku. Jako hratelný to je, hezký to je. Dívá se na to pěkně. Pokud Francouzi jsou vývojáři, prostě přivedou to, co slibují, nebo respektive uvedou do života to, co slibují, je to ve fakt pecková hra. Tak aspoň to, co se líbí mně. Oh, tak ten mi ho nandal. Tak, podíváme se ještě na tyhle zbraně. Posledně se karačí sleduje. Válečná nějaká delší. Hala, já nevím. Odborníci přes historii a přes historické brany. Au. No tak ten se mnou nemaže. Dobře. Ten rozbil jak nic. Další sekera. Vidím, že jsem změnil i trošku vzhled. Pomůžu ti, kámo. Je pravda, že když jsem to hrál vlastně proti hráčům, tak jsem trošku problém s ovládáním. Je tam v podstatě úplně ta odezva ty hry au, na klikání myší úplně nefunguje. Co to jako má být? Například jako teď. Co tady toto? Zkusíme toto. Je jasný. No, takže těžko říct. Těžko říct, jestli je to bug, nebo jestli je to vlastnost té hry, že taková prostě. Zabijeme tady do šmejda. To je další obrněnec, kruci písek. To je taková jako velká holomajzna teďka, prostě. Nevím, co to je, jestli, jak to nazvat, jo, jako prostě, jestli je to match, nebo co to je, no každopádně, asi je to pro tuhle chvíli vše, zahrajeme si potom společně online, proti hráčům, kde teda, jako je to znatelně větší sranda, doslova bych řekl, že je to prdel, ale tak jako samozřejmě musí být spuštěný server, jo, který pravděpodobně poběží zítra, v odpoledních hodinách kvůli výstavě a jinak už až od 25. srpna, ale každopádně to za chvíli. Tak jo, děkuji za pozornost a snad někdy příště a zahrajeme si spolu třeba na streamu. Co myslíte? Ahoj!